úplně poslední kvalifikační za do čela Štěpán Dupa, Politus Pivo, Matěj Chalupy to tady zkoušel vnitřkem Viktora Karlíka, podařilo se mu dostat skoro na jedna. Ale Štěpán si to tam hlídal si to tak dlouho, se tam zase Viktor Karlík dostal na úroveň. Štěpán tu Karlík, to Karlík a Matěj Chalupy, nádherný souboj, no a podívejte se na to, Mario Ušáka už je zase na jedna. Matěj Chalupy, no a Štěpán to tam zkoušel teďka trošku po motokrosově, takže se nám dostal na jedna, přeci jenom se nechce nechat školit.